Ahoj, ahoj, v krátké době už u třetího dílu vás mám tu čest přivítat. Polda 2 Remaster, jede dobře, jede hezky a brzo ji dokončíme hezky česky. Zatím tohle to bude stačit na intro a budeme pokračovat jen po tom, co proběhne moje osobní intro. Haha, jdeme na to. Takže, máme tu kupu sena. Tady asi pršelo, seno je vlhký. Okej, okay. Tady je druhá. Tady asi nepršelo, seno je suchý. Okej, okay. A tady je nějaká bába. Dobrý poledne přeji, paní mámo. Pustíte mě dovnitř? Ne. Cizím vstup zakázán. Snad umíš číst, mládenče? Já nejsem cizí. Já ale opravdu potřebuju dovnitř, mám totiž podezření. Já taky. Mám tě to zapakovat? Koukej zmizet! Já nejsem cizí a mám podezření, takže tohle je rizí, jedem zapálit kupu sena, to nic není. Připadám si jako Robinson, snad to slunce vystrčí aspoň jeden paprsek. A tak to je víc než jeden, ty vole, to je požár. Stačí mít naleštěný nářadí a hned to relí. Hozí, hozí! A na koho to křičíš, radši se bábo? Budu schovat za tu druhou kupku. Mě zajímalo, na koho to fakt křičí. A bylo hodně později. Takhle, když jí nefunguje hasičák, to bude hasit asi hodně dlouho. Ona hlavně neví, jak použít hasičák. Okej. Okay. Potřebujeme se dostat nahoru. Ani nevím, proč s tím lešením třesu. Já vím, že potřebuji větev. Dveře jsou zamčené. Tutum tum. Tak, potřebujem to ještě víc zatížit. Snad se trefím. Jako malej jsem hrál basket. Já jsem byl taky malej basket. Hezký. Jo, ještě mi to jde. Šikovnej pankrác. Pchankrác první. To oh, nice. Byla ale jízda. Je tam nějaký doktor a vypadá dost na zlobeně, tam raději nepolezu. No ještě kdyby nevypadal na zlobeně, tak jo, dáme tam slupku od banánu. Hezký. A teďka balík peněz celých 15 korun, lidi, víte co to je 15 korun? Pojištění, auto, manželka, všechno si za to koupíte. Jak chtěl doktor vzít ty moje těžce vydělané peníze, uklouzl po té šlupce a dost ošklivě upad. Vypadá to s ním dost špatně. A může to být ještě horší. Našel jsem u doktora nějaký zvláštní přístrojek. Co brýle, nemůžu mu vzít? Sladký sny, doktore. Hej, co tady borec? Neřvi! Au! Au! Sakra, zdá se, že to probíjí. Ty vole, to je Frank? No, nebude Frank, a to nevadí. Okej. Okay. Teda, takhle si dobíjet baterky. Ne, prosím do sklepa, ne. To je moje televize, ne. Co to meleš, jakýho sklepa? A televize? Ne, prosím do sklepa, ne. To je moje televize, ne. Že by mu ta šťáva nesedla? Chudák, ten mi moc nepomůže. Prosím, do sklepa, ne? Potřeboval bych ještě vědět. Moucha ve studiu, to je šílený problém. Ona stále létá a sledovanost klesá a klesá. Rád bych ještě... Esmeralda v počasíčku, no to je zajímavý nápad, velmi zajímavý, budeme na tom pracovat. To jsou hodně zajímavý nápady. Rád bych ještě... Ne, že by mu ta... Sloní muž? Fuj, to je zase strašidlo. Ještě, že to nemůže chodit po ulici. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Zeptáme se na nos. Teda, vy máte ale nos. Víte, jak velký potřebuju kapesník? Ani prostě ráno mi nestačí. Původně jsem měl mít sloní paměť a takhle to dopadlo. Do smrti se mu budu vláčet chomot jako příšera z vašeho nejhoršího snu. Oh, fuck. Jak víte, že se mi o vás dá? A nejhorší je, že paměť mám dynamou jako cedník. Fakt? Vy určitě víte, proč se ten člověk bojí do sklepa.
Já tam byl. Strašný je to, co vám mám povídat. Jenže já jsem ubránil. Oni na mě zádicí, já na ně schomotem. No jasný. Oni vás polejvali vodou? Jo, jenže já jsem ubránil. Oni na mě zádicí, já na ně schomotem. To už jste říkal. Vidíte, tu ta moje paměť. A kde je tu ten sklep? Už jsem vám říkal, že mám paměť děravou jak cedník? Určitě si nepamatujete, kde je tu ten sklep? Jaký sklep? Zatím děkuju. Ok, co tady je druhej? Hrubelcajs. To jméno mě vrací do dětství, ale něco v něm tak podivně současně brže. Já, Matouš Ruml, no. Dobrý Londřej. Den. Dobrý den. Ok, zeptám se na jméno. Jakoby by vaše jméno bylo povědomí. No říkejte, přišel jste nás osvobodit, nebo snad hledáte příbuzné? Pátrám po dvou žářích, ale poslyšte, popravdu mi to jméno zní povědomně. No tak zkuste si představit jiného politika, jak mu ve vousech bzučí vosy a mažou mu med kolem pusy. Mně se spíš vybavuje zarostlej loupežník. No to je stejný. Takže loupežník je politik. Gratuluju, výborně. Hybrida. Tohle je opravdu podivný ústav. Vy jste asi pacient, že jo? Z čeho se léčíte? Jsem nevyléčitelný hybrid. Fuj, doufám, že to není nakažlivý. Tady jsme všichni hybridi už od narození. A jak se vám to stalo? No, jak se jim to prostě stalo? Prostě jsme se nepovedli. Jsme naklonovaní smeci. Já měl jezdit po sjezdech a konferencích, vysedávat v parlamentu a místo toho jsem uklizenej, aby mě nikdo nevyčmuchal. Já totiž neexistuju, aby lidi jako vy měli klidný spaní. Máte pravdu, já spím celku dobře. O tomhle ústavu venku určitě nikdo neví, že nás tu vězní, týrají a to jen proto, abyste si klidně mohli bezávadně klonovat další a další prezidenty, krásky, válečníky a když se něco nepovede, rychle s tím do ústavu, ať se o tom nikdo nedoví. Mám pocit, že se vám tu nelíbí. Jenom pocit, jo? Nevíte něco o včerejším požáru? Nevím. Ok, a co sklep? Proč se ten člověk bojí do sklepa? No ještě jsem tam nebyl, ale každý, kdo se odtamtud vrátil, ztratil řeč nebo záhy zemřel. Zatím děkuju. Ok, a co tenhle? Stobožka. To je fakt blbá přezdívka. Dobrý den. Dobrý den. A, jasný, pan Labus? Máte pěknou přezdívku. Asi tak začnu říkat svý dceři. Ty máš dceru? Srandista. Abych tě nekopla jednou ze svých 10 noh. Jmenuji se Boženka. Ahoj, opravdu Boženko. Jich máte 10? Jo. Stejně jako ten brouk, který uvízl v jednom ze řetězců mé původní DNA. Kvůli němu jich nohou máte víc. Ano. Zkazil mi život. Měla jsem být slavnou spisovatelkou. Vlastně jsem zrozená s pozůstatkou, které se našly na zahradě nějaké Němcové. Předpokládalo se, že se jedná o ní. Prý byla velikou spisovatelkou a také krásný. To se říká, no. No, tou ty teda opravdu nejseš. A zkoušela jste někdy psát třeba... jste zdědila aspoň talent? Ano, zkoušela. Jednou jsem dokonce vyrila do zdi celé a to mě naučil hrabě. Kdo je to hrabě? Říkala jste, že vás hrabě naučil psát. A kdo je hrabě? Je jeden z nás. Taky se nepoved. Zkoušeli vyšlechtit nejaristokratičtějšího šlechtice a vyšel jim z toho... Oh, víte, hrabě je fajn. Jenom jim se nějak nehodí. Prostě ten modrou krev nezapře. Jasný, jasný, chápu. Co doktor, je na vás hodnej? Víte, k tomu se nemohu vyjadřovat, protože tahle hra je určena i pro děti, ale jistě mi rozumíte. Takže moc není, ano, chápeme. Chápeme, prostě je to ten největší kreten, co existuje. Sklep. Proč se ten člověk bojí do sklepa? Ještě jsem tam nebyla, ale každý, kdo se odtamtud vrátil, ztratil řeč nebo záhy zemřel. A proč tam teda chodíte? Doktor nás tam posílá za trest. Jasný. Zatím děkuji. Ne, že by...
Doktor už nic nemá. Ale doktora bychom mohli probudit. Počkat. Dáme mu adrenalin, ne? Nebo počkat, co tu ještě máme? Vodku? Okej. Počkat. Stobožka? To má 10 nohou. 10. Tyjo. Já si nejsem vůbec jistý teďka, jak se to otevírá, ale viděl jsem to. Počkejte, já si vzpomenu. Já už vím. Když jsem koupil cet, bylo mi 21 let. 21? Okej. Když táta Salon má chobot 115 cm dlouhý a strejda Salon má chobot 253 cm dlouhý, o kolik centimetrů je teta Salonice spokojnější? Škoda, že nemám po ruce počítadlo. No jasný. A teďka tady. Když dva poslanci vykopou za hodinu před senátem dvě jámy a kopou dvě hodiny, kolik senátorů do jam spadne, když se do každé jámy vejdou dva vypasení senátoři? Well, to je ale přístroj, ten dělá divy. No a? Stobožky jsou na hypnózu imunní. Sakra, tak to je čára přes rozpočet. Takže to bude. 21, 121, 8 a 138. Jasný. To jsem ale hlavička, našel jsem tajnej vchod. Tajné sklepení. Zdá se, že jsem našel tu hrůzostrašnou místnost. A toto bude pan hrabě. Modrý mužíku, mohu se zeptat, co to tu provádíte? Já nesmím s nikým mluvit a s vám ani mluvit nechci. Tak to si vypiš. Je to zamčený. Možná je to zamčený, ale my máme nůž. Hele, Tak, postříkáme ho. No tak to zavřem a potřebujeme použít tu náplast. Zlepíme tím díru a můžeme postříkat vězně. Tak uvidíme, jestli dáme řeč nebo radši sprchu. Máme to, hezky. Jo, hezky spělověl. Přestaňte na mě sakra stříkat. Už se s váma teda budu bavit. Děkujem. No vidě. Děkujem za pomoc. Nejste vy náhodou hrabě? Prej umíte psát? To je to nejdůležitější. Jen se mi pošklebujte, takový rodokmen jako já nemá žádný na světě. To nemá. Pochybuju, že bych znal někoho, kdo měl za mámu Ingoust. Jen já mám totiž opravdu modrou krev. To je pravda, no. A nepřipadáte si trochu jako kalamář? Já vím, vždycky jsem měl vytříbený smysl pro humor. Ale teď žerty stranou. Žer tej stranou, tady nikdo stranou není naštěstí. Co děláte tady ve sklepě? Vysím na zdi, má vystrkují na celý svět svou modrou aristokratickou prdel. Přesně tak. Myslím, že vám zimou trochu zezelenala. To byl hezký dis. Jsem tady, abych vyšetřoval tu včerejší lumpárnu v hotelu Růžová budoucnost. Tušil jsem to. Řeknu vám vše, co vím, jenom prosím, zachraňte Kachnana. Jakýho Kachnana? Jsem tu, abych... Já vím, to jste říkal. Kachnan je kamarád odtud z ústavu, tedy byl odtud. Pomáhal jsem mu utéct si, aby mohl zapálit ten hotel. Ale... Takže spolupachatel. No víte, život zde ani není životem. Jsme tu úplně izolováni a doktor nás používá na své experimenty. Většina z nás ani nikdy nebyla venku, za zdí. A Kachnan minulý týden potkal u plotu toho cizího chlapíka. Ale... Cizího chlapíka? No toulá se tu kolem chlapíka. Dal se s Kachnanem do řeči, no. Ten pak přišel za mnou, že má plán jako utéct, no.
Tak víte, zatím každý, kdo utekl, nedojel daleko. Každý si nás hned všimne a pro doktora je hračkou vypátrat, zda tudy náhodou neproběhl takový pán s chobotem, nebo vente si třeba stobožku. Jak ta asi splyne s davem, že? Na úspěšný útěk jsme potřebovali peníze, hodně peněz, abychom se dostali z doktorova dosahu. A ten cizinec vám je nabídl? Přesně tak. Stačilo jen zapálit ten benzín a mohli jsme být volni. Kach nám to bral. Já se bál rizika. Uprchlíky, které doktor chytí, nečeká nic dobrého. Buď sklep, nebo cirkus. Zajímavé. Takže co je teda Kachnan zač? Kachnan je taky zvláštní. Říká se mu Kachnan kvůli tomu, že má nohy jako kachna. Ten by boty rozhodně tedy nesehnal. A kdo z vás to teda udělal? A co jste udělali s Klaudií? S kým? Kam jste schovali Klaudii? Ale my žádnou Klaudii nemáme. Měli jsme to zapálit a upalovat co nejrychleji pryč. Odvedení pozornosti. Během požáru někdo unesl favoritku soutěže klonovaných krásek slečnu Klaudii. Klaudii Šifr. Tím vy nemáte nic společného? Rozhodně ne. Já pomohl Kachnanovi ven. A pak jsem čekal naproti v hotelu, než to Kachnan zapálil, a když jsme prchali za svobodou, potkali jsme doktora. Vůbec nevím, jak nás dostal. Dál už to znáte. Zdá se, že vás ten cizinec využil na odlákání pozornosti, ale já už tomu přijdu na kloub. Co ten cirkus? Mluvil jste o cirkusu. Vysvětlete mi to. Doktor si občas přivydělá, když někoho z nás prodá jako hybridního exota atrakci do cirkusu. Chudá Kachnan. Teď se mu lidé budou posmívat až do jeho smrti. Odporná představa. Myslíte, že ten pan Kachnan teď vystupuje v cirkuse? Přesně tak. Už to vidím. Stroskotal na pustém ostrově. Vychovali ho kachny. Tarzan mezi kachnami. Chudák. To ponížení. Určitě spí v koci se zvířaty a kdo ví, jestli ho vůbec krmí? Znáte ten cirkus? Víte, kde ho najdu? Bohužel. Jediné, co vím, tak principálně to dává smysl, tam bratr našeho doktora. To vypadá, to dává smysl, když doktor si přivydělává tak s kámošem bratrem, že jo? Povězte mi něco o tom neznámém cizinci. Asi vás zklamu, ale já ho vůbec neviděl. Jediný, kdo s ním mluvil, byl Kachnan. Ale, tak zatím děkuju. Takže potřebujeme probudit doktorka. Potřebujeme mu dát adrenalin. Asi. Doktor... Sladký sny, doktore. Potřebujeme vědět, kde to je. Čekat. Můžu tak za... Nemám ještě něco, nemám. Čekaj, já ho musím nějak probudit, doktora. Zevnitř byla záklopka, tak jsem ji uvolnil. To tady furt hasí. Na policejní stanici nevím, jestli teďka něco dokáže mi tady dát. Ahoj, Matěj. Nemáš pro mě něco? Zatím nic. A jenom Matěj. Tady. Letošní jubilejní. Nemáš nic. Dyťu. Dobrý. Ahoj. Zatím. Tak pro. Okej, tady nic. Tady taky nic. Biska mi taky nepomůže, že pane Bašta? Jaroslav Bašta. Jaroslav Bašta. Já už vím, co já mu mám ukázat ten medailonek. Ne? Ne. Čekaj, co ještě můžu? Injekce. Našel jsem tu dvě injekce, jednu prázdnou a druhou s nápisem uspávadlo.
Tak to jsem jenom debil, protože ten adrenalin má měl přijít sem. Naplnil jsem injekci adrenalínem. Tak, a teďka to můžu použít. Koukej vstávat, pacholku! Tak, a je zpátky, doktor is back. Tak jsem o vás slyšel pěkný věci. Teď však spěchám do cirkusu, prej tam mají novou atrakci. Přeji příjemnou zábavu. Ach, možná byste mi mohl poradit, kde dnes vystupujou. Chlape, já nevím, co tu pohledáváte, ale váš cirkus mě vůbec nezajímá. Mohl byste mi pomoct, asi jsem se poranil, nemůžu vstát. Vám, vy tyrané, pomůžu akorát do kriminálu, ale teď sakra vyklopte, kde je ten cirkus. Nikdy. Tak na to tu máme... Policejní věstník, paragraf 2517. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty, jenž řídíš se do údolí temnot. Zastav své skutky a já zastavím jed, který tě zžírá. Nepsrazím tě mocnou rukou mého strašlivého hněvu. A ty poznáš, mé jméno je zákon. O můj bože. Klid, prosím, ušetřete mě. Cirkus Lunetik stojí asi kilometr dál po silnici, kterou jste přijel. Vidíš, že to jde. No, to je skvělý. Takže můžem odjet do Lunetiku. Doufám, že já nejsem lunetik. Dámy a pánové, já si myslím, že to pro dnešní díl stačilo. Dozvěděli jsme se tady hodně... Oh, My Little Pony. A návštěva Hybridária určitě dopadla přesně tak, jak jsme mohli doufat. Takže tím, že že postupujeme dál, si myslím, že se nám hodně daří. Doufám, že jste si dnešní video užili. A těšte se na další pokračování. Zatím se mějte a ahoj.